Ahoj, Tomáš, Alfa, vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na unboxing tohoto externího topítka. Tak, mrkneme se na něj. Je to topítko, který je pochopitelně použitelný pouze s externím filtrem, protože se napojuje na přívodní hadici. Stupnice je podle regionu, odkud kupujete, buď to ve stupních nebo ve stupních Celsia nebo Fahrenheita. Tady je nějaký QR kód na nějaký videjko. Na to se teď dívat nebudeme, my se podíváme, co je vevnitř. Tak. Tady je samotné topítko. Je to docela macek, co říkáte? Tak, v krabičce jsou ještě nějaké manuály, to je všechno, co tam najdete. Save these instructions, dobře. Tady je nějaký user guide. Důležitá informace, topítko musí být pořád ve vertikální poloze, pravděpodobně kvůli průtoku vody, aby tam někde nevznikaly vzduchové bubliny. To je moje domněnka trošku. Topítko se zapojí na vstupní hadici do filtru. Tady vidíte ty klasické matice, jak u spojování těchto hadic bývá. Nasadí se hadice a dotáhne se tahle matka, která vlastně se přes tu hadici přitáhne, tím se to utěsní. Topítko má klasickou zásuvku, tady se nastavuje teplota. Je docela lehoučký, akorát je potřeba počítat s tím, že zabere ve skřínce pod akváriem docela dost místa. Myslete možná na to, že když budete akvárium udržovat, budete čistit filtr, tak by topítko nemělo být zapnutý v momentě, kdy v něm není voda, aby se nepoškodilo. Tak to je o topítku Hydro všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud nechcete přijít do další videa, tak nezapomeňte na zmáčknutí zvonečku a u příštích videí se na vás zase těším. Mějte se hezky, ahoj!